Já už to vidím, že to By mě zajímalo, co ta Lenka tam vidí vzadu. No, už si byla na Facebooku. Sotva si zavřela dveře, Jo, tak když už jsi tam zavřela byla. dveře a Kamila už to měla, jak tam sedíš a chlaště. A jíš. Kde? A u Kamily. U Kamily jsem Jsi byla u nás? A když jste odešli, já jsem se na Facebooku, už tam bylo. Já jsem tam byla? Jo, ty tam si na Facebooku. Strejdo, No, můžu si řezat? jo, já ti nařežu. Tohle nemůžeš ty dělat, tohle ne. To všechno, ale tohle ne. Dobrý, co robí Čečiš? Tak, teďka ugrilujeme Tomasa dáme do prasata. Neříšaníš. Táhni od Jako fuď, já nemám foťák, fuď. Takhle to budu krájet, vy si to tam kreťte. Takže nevadí? Au, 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 au. Takhle to máte teplý. Plastičku Zdenkovi Au, takového. au, au, to padí.